Ponton Film uvádí. Klik. Život na dálkové ovládání. Co pak to mělo znamenat, ne? My jsme mysleli, že spíš, tati. Mám asi spát, když tu obcházejí dva zloději perníčků. Můžeme se dívat na dračí pohádky? Jo, proč ne, klidně. Tak čím se zapíná televize? Lásko, zřejmě si otevřel garáž. Děť, já vím, prostě jen myslím dopředu. Ale fuj, myslíš, že to mohl být smraďok? Šikulka, Jo. Kde jsou ty doby, kdy stačilo zmáčknout knoflík a bedna byla zapnutá? Doylovi mají skvělý univerzální ovladač. Jedno tlačítko na všechno. To by byla úleva pro starýho člověka jako si ty. Doylové jsou prostě koumáci. A co ten domeček na stromě? Tak to nevím. Zeptej se táty. A na co? Myslíš, že je možný, že nám někdy doděláš ten domeček na stromě? Jo, tati. Už nejméně 2 měsíce je hotovej tak napůl. Hele, já ho chci dodělat, jenže teď mám v práci fofr. Až budu hotovej, tak se do něj hned pustím. Slibuju. Ještě vydržte. Hele, jak se Sundance pere s tím kačerem. Ale ne, to se nepere. Dělá to, co byste ještě 10 až 30 let neměli znát. Ty 10 a ty 30. Hele, Michael, Ano? sejdeme se na závodech? Na závodech? No, a musím tam jít? Ano. No, jen tě zlobím. Přijdu tam, neboj. Fajn, miluju tě, Michael. Navždy, má lásko. Pane Newmane, Kevin O'Doyle, tebe vždycky rád vidím. co vlastně máte za rádio v té vaší modrý kraksně? Vidíš, to ani nevím, Kevine. Jo, tak to můj táta má Panasonic. Tvůj táta je paranoik? No to je smůla. Ne, řekl jsem, ale to jsem vůbec neřekl. Kevinův táta je paranoik! Juhu! Dělej, tak mu zapláť honem! Dobré ráno, pane Newmane. Teda, Alice, jedu sem nejmíň 1,5 hodiny. Kdy je ta schůzka? Ona už začala. Cože? Mohla bych jít na záchod? Běžte, říkal jsem vám, že se mě nemusíte ptát. Víte, co je zajímavé, princi Habibo? Podle stavebního zákona můžeme na Manhattanu... Michael. Já omlouvám se, nějaký blbec v červeném Lamborghini mi zabral místo, takže... Princ Habibo má červené Lamborghini. Červené Lamborghini?